Další videa a dneska se zahrajeme Counter-Strike, tedy CSko a jako já to točím přes mobil. I když to vypadá, že to je na full screenu, tak není. To je normálně přes mobil točený. Já si ty videa stříhám na CapCutu. Kámo, tak a auk, to beru. Stejně chci hledat na druhého člověka, který je potká. Tak to jsem pokakal. Jsem chtěl říct to druhý, ale tenhle kanál je family friendly. Tak to ne. Tak to jsi mě nakakal. Tak to jsi mě naštval. Myslím na... Ty kokos, triple kill. Alkan edits. Tady mám double edit, teda double kill. Ne, oni na mě šli zezadu, och jo. Točím to teda přesněji. Tohle video točím ve 8:45 večer, tohle video točím. Mám ještě natočený jedno, který jsem točil taky dneska, to mám předtočit. To jsem si předtočil, protože tohle video vydám možná zítra. Kámo, ne. Tohle video vydám možná zítra a takže zatím střih. Ach jo, já na to kakám. Tak to ne. Jako baví vás Counter-Strike? No totiž jo, celkem. Tak to ne. Víte, že když zabijete slepice, tak dostanete jeden bod, když hrajete deathmatche. Teda 149, 131 killů. To málo, je to málo. Je čau. Jsem dal no scope. Chcíp mě. Jo, nevazí. Desert Eagle, moje oblíbená. Neví o mě. Už jo. Je čau. Mám aspoň kill. Kámo, zase sniper.
Dostávám záda. Je čau, bro. 36 HP reálně mám. Tak to ne, on mi dal one tap. Aha, tak 2 tap mi dal. Tak to ne, Boret nebyl slyšet vůbec, podle mě. Sjíždím ho. Kámo! Ne, Prime to není, je to normální pití. Pitnej režim. A koukám, že bude za mnou scope. Double kill. Kam? Ancient je hodně dobrá mapa, ale Desert Eagle. Já tu nedávám. Tak to ne, ty jde. Kámo, to lívno. Ne, dobrý, jsem první. Killer. Kámo, já dostal záda. Do hlavy jsem dostal. To ne, to nebudu. Jakoby CSK je dobrá hra, ale škoda, že tady nejsou žádný shieldy, no. Je čau. Já dostal záda, kámo. Já na to... Je čau, bro. Ty se právě teď spavnul, co? Já bohužel hodně. Dat. Kámo, 50. Jo, moje láska, P90. Ty jdeš. Ne, já jsem mu mohl dát. Nevadí, no.
kdo je první? Alkan Edits IT. Yes, bro. OK. Tohle by bylo z tohohle videa vše a čau.